Milí přátelé a milí hudební mládežníci, já mám moc velkou radost, že mohu takto popřát hudební mládeži všecko nejlepší k narozeninám. Pro mě hudební mládež znamenala ta nejkrásnější léta života a mám na ní skvělé vzpomínky. Já vzpomínám stále na ty úžasné festivaly v Praze, v Liberci, v Chomutově a také třeba ve Vlašimi, kde jsme hráli divadlo. Hudební mládež ale pro mě znamenala také především otevření skvělých světů v oblasti kultury, muziky. Ale co mi nejvíce přinesla, tak to byla ta přátelství, která v hudební mládeži vznikla a mnohá z nich trvají opravdu až dodnes. No a hudební mládež ze mě vyhnala jakéhosi barbara a učinila ze mě šťastnějšího člověka. Takže já jí přeju všechno nejlepší.